Finishy Transformers Fundy. Jak jsem říkal, tentokrát budou mít hodně přednost recenze na Transformers Dark of the Moon figurky. Samozřejmě tohle nebude trvat věčně, takže brzo se vrátím opět k Generations a k dalším úspěšným postavičkám, který tady čekají na zrecenzování. Tentokrát tady máme ale Crankcase, jednoho ze tří Dreadbotů, kteří naháněli ve filmu Naše autobotí přátelé. Ve filmu se teda všichni tři transformovali na to samé vozidlo. Bohužel u figurek to tak není. Dalším členem toho týmu je Hatchet, který vyšel pouze jako Cyberverse Commander a transformuje se do rakety. Nebo teda do stíhačky a potom je ohlášen ještě teda Hatchet, což je třetí z týmu a ten se tuším transformuje taky do něčeho jiného, snad do policejního auta nějakého. Samozřejmě postavička přichází z mechtech zbraní, což je zbraň, pistole a tomu můžete tady přicvaknout na jeden z těchto dvou otvorů. Tentokrát otvory nejsou na pérko, takže jsou tam je díry. Přicvaknete a jeho mechtech spočívá v tom, že vlastně se z toho udělá jakýsi dráb. Nevím, jestli to mám jenom já, anebo to mají i ostatní verze figurek, ale já pokud to nedotáhnu, ten čudlík, a vlastně dám ho zpátky velice pomalu, tak se mi ta zbraň v tomhletom bodě sekne a zůstane jakoby v polovičním módu klepeta. To je mechtech zbraň. Co se týče auta, tak tady má stříbrný symbol Decepticonů na obou dvou stranách. Barevně celé černé, se sklými tmavými okny. Velice pěkně pohyblivé. Tady má jakési světla. Zadu taky. Chybí samozřejmě značka. A tady má schovaný jakési klepeta, jakési výrůstky. Ty můžeme použít i v módu auta, tím, že je takhle protočíme. Takže vlastně může útočit na své nepřátele, že jakoby nabodává, nacvakává. Tyto výrůstky nebo tyto klepeta jsou úplně šíleně gumové, takže se nemusíte bát, že byste je zlomili. Transformace není nejtěžší, není ale ani nejlehčí, takže se už na ní podíváme. Nejprve odklopíme tady tu část. Mně osobně jde odklápět velice jednoduše a úplně krásně, úplně samo to jde. Potom odklopíme čumák. Společně s kusadlama nebo klepetama, které dáme tímto stylem. Přetočíme je. Teď tu část otočíme tímto směrem. Teď z toho budou totiž nohy. A rovnou tady vytasíme drápky. Už se nám nožky začínají formovat. Tady budeme mít ruce. Tuhle část uvolníme, to je hrudník. A tady se nám formuje hlava. Ruce dáme úplně nahoru, do této pozice asi.
A vidíte tady takové čudlíky u těch rukou? Tak ty se zacvaknou tady do toho. Takže to musíte pořádně nasměrovat. Zacvaknout. Tak. Ruce jsou dobře ohebné, takže si je pak akorát naaranžujete, jak chcete, aby vypadaly. Tady ty dveře se dají tímhle směrem. Takhle dozadu, aby nevadily. Vytáhneme dlaně, které jsou tady takhle schované. Kolu odtuď přetočíme sem a to nám udělá jakoby loket. To samé na druhé straně. Výborně. Nyní odpojíme nohy. A musíme něco udělat tady s tím. Takže střechu bychom měli. Dát jakoby dolů a jde to velice špatně, protože musíme přes tu hlavu, tuším. Tak. Tímto stylem, když to budete dělat, tak vám budou celkem bránit ty dready, takže opatrně na to. Takhle. A nyní už se podíváme na spodní část těla. Tady máme rozkrok, který vysuneme takhle dopředu a měli bychom ho tady zacvaknout. Bohužel, ano, zacvaknout tam jde, ale velice špatně a mě osobně teda pořád vypadává. Takže ho tam znechám zacvaknutý pouze takhle jemně. Podíváme se na nohy, které takhle přetočíme. A teď je to trošku komplikovanější. Chodidlo přesuneme tuším do této pozice. A kolo, jak ono to tady je, kolo zamáčkneme takhle dovnitř, dáme ho sem. Tak. Tímto způsobem. To samé na této straně. Kolo zamáčkneme. A vlastně ho schováme sem takhle pod to a tohleto budoucí chodidlo dáme takhle pod kolo. To nám udělá crankcaseovy nohy. A to je prakticky celá transformace. Co se týče hára, tak to je trošku pohyblivé ty vlasy. Ne moc. Kusadla nebo výrůstky na zádech, jak to chcete tomu říkat, jak tomu říkejte, jsou samozřejmě pohyblivé takhle. Prsty, jak vidíte, tak prostřední má hodně špičatý. Na obou dvou stranách. Velice detailní hruď a hlava. Velice podobné originálu. Myslím, že tahle figurka se hodně povedla. Jinak, co se týče Crankcase, tak je to vůdcem všech tří dreadbotů, je to jejich vůdce. Aspoň takhle se to někde četl, myslím, že to psali, možná přímo někde v manuálu. A koukneme se ještě na jeho zbraň. Ta se mu může přidělat buď to sem, nebo sem. Tak. A
a vlastně mu udělá ještě takový další dráp. Takže to by byl crankcase. Ještě jenom můžeme udělat záběr na pár detailů, tady jsou drápy. Nožky. Já myslím, že crankcase se vyvedl, jsem s ním spokojený. Takže dáváme mu hodnocení. Mod vozidla bezvaný, přesně jako ve filmu, dostává bod. Mod robota taky krásný, detailní, vypadá jako z filmu, taky dostává bod. Barevné povedení bezvadné, taky dostává bod, jsem spokojený. Samozřejmě někdo by mohl říct, že tohle co mohlo být detailní, ano mohlo, ale jako celkově ta černá, ty máte na hrudi taky pár jako ptákovinek. Jsem spokojený, dostává bod. Transformace celkem jednoduchá, dá se naučit a zvládnout, taky dostává bodíka a můj bod taky dostane, protože mi patří mezi moje číslo 1 v deluxe figurkách z Dark of the Moon, je to podle mě nejlepší deluxe figurka z první řady. Takže deluxe crankcase dostává 5 z 5 a já se vás někdy těším u dalšího review.